Já mám rád starý auta. Staré auta mě vždycky fascinovaly, za první, jak vypadají, jak jezdějí a vždycky jsem chtěl nějaký mít. A člověk tou evolucí prochází různý auta, které jsou vyloženě líbí. A jednou jsem zabrousil na nějaký rally historiku a tam jezdili 2002. A to bylo přesně ten moment, kdy mi to vyloženě jako nějakým způsobem padlo do voka a od té doby jsem na to auto pořád myslel, jo, v zásadě jako líbilo se mi, chtěl bych ho někdy mít. Což znamená, že od takových těch plánů koukat se jenom na fotky a koukat se na nějaký záběr rally historiků, tak jsem začal koukat na eBay, do inzerce, začal jsem hledat intenzivnějc a našel jsem samozřejmě pár kousků, bylo to pár takových těch slepých cest, že jsem jel na vyhraný auto do Norimberka. Dojeli jsme tam s autem, s podvalem, to auto byl totální vrak, to jsme se zase vraceli bez ničeho. Takže to byla asi nejdelší cesta pro nic, co jsi zažil? No, to byla nejdelší cesta pro nic, ale tak aspoň poučení, že opravdu není možné kupovat něco, co vidíte na fotkách a opravdu potřebujete si aspoň ještě vyžádat další fotky. No a po nějakým třeba, nevím, 3-4 měsících od tohoto momentu jsem zase na eBay narazil na tuhletu oranžovou 1602. A tu aukci jsem vyhrál. Já si pamatuju, že to nějak obrečeli ty majitele původní, že jsi mi říkal, je to tak, do dneška jsi s nima i v kontaktu. No, je to jako pěkný příběh. Za první jsme tam teda jeli, bylo to někde jako nějakých třeba 700 km od Prahy a neviděli jsme teda, co nás může čekat. Potom po té zkušenosti s Norimberkem jsme z toho byli trochu nervózní, ale dojeli jsme na místo, kde byla starší paní s tatínkem a ty nám v zásadě jako to auto předávali s tím, že to je rodinný auto, že vlastně ho měl původně tatínek, který měl BMW servis, potom ho dostala ta paní, díky tomu, že dostala práci v Amstru, tak už to auto nemohla mít sebou, měla děti, nemělo to bezpečnostní pásy, takže to auto v zásadě bylo nějakých třeba 18 v garáži zavřený, kdy se teda rozhodli, že je na čase ho prodat. Aby ještě mohl u někoho jezdit. Přesně tak. A ty jsi říkal nějak, že jsi jim posílal i fotky, že oni z toho byli nějak hrozně nadšený. No, to bylo opravdu takový jako emotivní moment, že přijedeš si pro auto, který oni mají v rodině x let a paní byla dost na měko, říkala, že opravdu je ráda, že to teda někdo má, ale že by ráda věděla, kde to auto skončilo a jak skončilo. Tak jsme jich ubezpečili, že opravdu se bude mít dobře to auto a že určitě se ozveme. A na ten moment já jsem myslel vlastně celou tu dobu té renovace toho auta, který se vlastně rozebral úplně do šroubku. A když ta renovace nějakým způsobem skončila, což bylo prakticky skoro po roce, od momentu, kdy jsme ho odváželi od těch lidí, tak jsem si říkal, ale to je dobrý moment, opravdu po tom roce, jim poslat nějaký ty slíbené fotky. A taky jsem to udělal, jsem normálně vzal opravdu průběh té rekonstrukce, všechny ty začátky, jako jak jsme ho nakládali, jak jsme ho vezli, jak jsem to začal rozebírat, jak se dávaly nějaké věci dohromady. A přesně na ten den, co jsme si ho odváželi, tak jsem tý paní poslal prezentaci. Od toho momentu, kdy jsme si ho odvezli, až do toho momentu, kdy vlastně auto bylo na značkách a hotový. A bylo to hrozně jako milý, že ona samozřejmě hnedka odepsala a že byla vyloženě šťastná, že jsem dodržel ten slib, že auto se opravdu má dobře, že se na to koukali s manželem několikrát na tu prezentaci, že prostě mi děkujou. Bylo to fakt jako takový milý, no. A měli jsme se setkat v Čechách, protože oni mají nějaký kamarády v Čechách. Bohužel oni to nevyšlo, tak doufám, že se potkáme aspoň letos. Ale musím říct, že tu jízdu si jako užívám. Je to úplně jiný pocit než v Broukovi, kterýho jsme měli teďko ten týden. Přestože to máš snížený, tak jako mi to přijde jako velice pohodlný takový cestovní autíčko. Počkej, až tam budou ty originály, to bude. Takže pak z toho bude loď. To bude taková lidíčina, velmi moc.
Takže to už chybí jenom pak jako pozbírat pár těch autíček stejných a nastavit ji na dílku, ne? No každopádně ty jsi mi prozradil, že tenhle rok už nepojedeš na sníženým, že vracíš auto do daily driveru, takže doufám, že budu tohle bávo častěji se jako potkávat, nejenom na srazu, ale že se uvidíme i někde třeba jako na sebe zamáváme na silnici. Co tě k tomu vede? No, pohodlí. Jako je to, nedokážu to úplně vysvětlit, samozřejmě člověk, když má nějaký plán o autě, který si vysnil, tak samozřejmě díky tomu, že kouká x měsíců na internet, podívá se na pěkný obrázky snížených aut, rozšířených aut, které se mi líbily. Mně to prostě přijde, že to klasické auto ještě v nějaký jako třeba sportovní úpravě nebo něco, co tomu autu dá takový ty koule, tak to byl přesně můj plán, takže původní plán byl, že to snížím, že tomu dám rozšíření a la 2002, takový těch plastový nástavce a samozřejmě hlučný výfuk uprostřed. Většinu jsem teda udělal, že auto je teda snížený, je to nějakých, já nevím, 40-50 mm nižší než normálně. Sehnal jsem originální dvojitý výfuk ANSA, velký jako úlovek, málo jich je. Všechno jsem na to auto namontoval a nakonec jsem vlastně říkal, že to vlastně nechci. Že to vlastně nechci, že to k tomu autu vůbec nepatří, že to nevypadá ani pěkně, je to hlučný. Takže první šel zase zpátky standardní výfuk, ten už tam teďka je. A druhá věc je, že ty snížený pružiny, jako auto vypadá pěkně, každopádně vypadá opravdu tak, jak jsem si vysnil. Ale je poznat, že tomu autu to nedělá úplně dobře, jo? Že se ozývají prostě divný zvuky, ta náprava v zásadě má takový úhel, který normálně má při maximálním propružení, takže to určitě není dobrý, to samý prostě. Takže nejde až tak o tvoje pohodlí, ale nechceš prostě ničit to auto. V zásadě říkám si, že to auto má tak svoji duši, dal jsem do ní spoustu práce, spoustu času a říkám si, proč to jako ničit zbytečně, takže v zásadě to půjdeme zase do standardu, což znamená, že akorát vyměníme pružiny. Budeme trošku vysoký, ale pořád pěkný. A teď už perfektně vidíte, že nám tady začalo krásně pršet, takže my zabalíme krám pomalu. A takovýhle počasí na veterány nemáme objednaný. Bude krásně sluníčko, občas nějaký mráček, aby jsme se neupekli. Bude příjemných 28-30 stupňů. No a protože jsme teď zajeli do nějaký divný zóny, kde Jirkovi přestaly fungovat stěrače. Ani ostřikovače nejdou. Tak asi jako nezbývá, než se rozloučit pohledem z akvárka. Nevím, jaký zvuk vydává kapr, chtěl bych být až tak vtipnej, ale asi mi to nevyjde. Takže závěrem uvidíme se na pláži. Uvidíme se tam. Můžete si tam prohlídnout tohle bávo, spoustu dalších krásných aut. Některý vám představíme v dalších asi 6 dílech. Prostě těšíme se na to. A už nám to jde. Super, už nejsme v akvárku, těšíme se na vás na pláži. Ahoj. Ahoj.